Já se pohybuju mezi dvěma zeměmi, mezi dvěma jazyky, stejně jako s naší kapelou Kafka Band se pohybujeme mezi němčinou a češtinou a myslím si, že i tenhle ten pohyb je třeba to, co mám na respektu rád, jo? Že se to jakoby hýbe tou Evropou nebo světem. Respekt je pro mě spojka do České republiky. Já žiju mezi Berlínem a Českým rájem a vlastně nedělní večernou pondělí ráno začínám čtením Respektu. Já mám předplacená tři média. Süddeutsche Zeitung, Die Zeit, týdeník a Respekt. A myslím si, že Respekt se vyrovná těm německým. A myslím si, že právě na Respektu mě tohle jakoby propojování jako hrozně baví. Jo. A je málo českých médií, které reflektují ten svět jako ve všech souvislostech a proto mám Respekt rád. No.